Hello there, tady HerSilor.cz a vítejte u dnešního videa. V dnešním videu bych chtěl mluvit docela dost důležitý věci, která se blíží, a to je nový upgrade kanálu. Ano, kanál Dameru dostane upgrade, ale ne s grafickým ani editačním stylem, ale mechanickým. Jedná se o to, že si po dlouhé době budu chtít pořídit novou herní sestavu. Tak výkonnou, aby rozjela nejnovější AAA tituly. A samozřejmě šla pod cenu třeba těch 50 tisíc. Aby to tam bylo, nebo nejvíc, co bych za to maximálně dal, by bylo těch 30. Takže jsem se zeptal pár lidí, co znám. A kamarád sestavuje repasované staré počítače a tuninguje do šílených možností za nejnižší ceny. Takže jsme si jim podařilo domluvit za krásných 15 300 korun. Počítač s grafickou kartou RTX 3090 od NVIDIA a 16 terabajty místa. Což je skvělé, protože jsem se rozhodl, protože chci, aby kanál postoupil o další level. Což znamená natáčení AAA her, pozvávání si hostů, nové možnosti natáčení, nové spolupráce a samozřejmě plynulá editace videa a plynulé videa jako takové. Takže si chci udělat to, aby videa, co teďka vycházely, by byly na čistých 60 fps na ultra HD kvalitě. Takže čekejte hry, které se na kanále objeví, jako třeba Arma se opět objeví, GTA 5, Fortnite, Far Cry 6 a samozřejmě nějaké vedlejší tituly, jako třeba Cooking Simulator jsem si pořídil, Car Mechanic, nebo třeba úžasné hry, jako třeba Pump, ten, jak obslužit pumpu, to je taky vtipný, nebo prostě celkově, můžem si sehnat cokoliv a zahrát, cokoliv, co by vás bavilo, prostě, a chci, aby prostě videa byly v té nejlepší možné kvalitě, s nejlepším editem. A budu si dokonce hledat někoho, kdo se mi bude starat o náhledovky, protože mě to už prostě nebaví. Jak musím pokaždý, když dělám video, který dělám třeba 5 hodin, jako s editací, tak ještě k tomu dělat náhledovku. A nebaví mě používat ty stejné náhledovky, což teď docela často bývá, protože jsou pěkný a fungují. Ale co je důležité, je říct to, že se objeví, jakmile to vyjde, někdy kolem února to bude, se objeví nový série, třeba jako nová survival série z Minecraftu na Minecraft RTX, neboli na Bedrocku upraveným. Nebo nová survival série ze Space Engineers, na kterou se strašně těším. Nový série z Army, Arma Kirchhoff. Všechno. To všechno prostě bude vylepšené na maximální kvalitu. Samozřejmě s editem nebude problém, ten mám vždycky dobrý za sebe, pěkně udělaný. Ale na co já se fakt jako těším, je to, že si se spolu zahrajeme třeba Forzu. Ano. Budou streamy z Forzy nebo videa. Forzy Horizon 4, myslím, 5 je sračka neoptimalizovaná. Ale 4 si zahrajeme. Možná pak i tu 5. Samotné hry jako věci, které budou muset přidat vy. Mám teda v plánu, mám to tady rovnou řeknu, mám tady udělat takový note udělaný už ve Steamu. Musím dělat takovou malou záložku her, co chci právě točit. Takže, na prvním místě Arma, druhé místo CSko, třetí místo Doom Eternal, čtvrtý místo GTA 5, pátý místo zasloužil Space Engineer společně s Planetsidem, sedmý místo je Valheim, na který se sakra těším, jestli zahrajeme pořádně. Potom máme War Thunder společně s World of Tanks, potom je Fortnite, který mám napsaný teda mimo, ale potom tady máme Daisy, ano Daisy, Arma Reforged, bychom se nechtěl podělat, které jsem získal od kamaráda, si koupil a on mu ještě někdo dal, tak mi poslal kod. Dále z možností by to byly věci jako Insurgency, bychom si mohli zahrát, to jsou taky skvělé věci, mám tady Sniper Elita, věci do různých her, máme tady třeba World of Warships, na to bych si chtěl zase po dlouhé době podívat. Mě hrozně bavilo. A samozřejmě spoustu ještě různých věcí. Hlavně ještě jedna z
věcí, na kterou se fakt těším, že se zahrajem, je celý průchod kampaně Kingdom Come Deliverance. Ano, zahrajem si KCDčko. A já bych se s tímhle tím chtěl rozloučit. A děkuji, že jste věnovali 5 minut svého života na toto video. Děkuji.